Vážení kolodiští spoluobčané, ještě jednou vás oslovuji jako apolitický kolodišský řídící a díky tomu jsem byl požádán, abych moderoval tuto předvolební diskuzi, která představí lídry politických stran a hnutí kandidujících do komunálních voleb. Já myslím, že je na místě si nejprve představit 7 politických stran a hnutí. Abych nebyl nařčen, že někoho preferuji a říkám ho na prvním místě, tak jsem si seřadil podle abecedy. Jako první kandiduje ČSSD a jejich lídrem je pan Luděk Grabinský. Na druhém místě jsou hasiči Koloděje, kde v jejich čele je inženýr Jan Tuvora. Na třetím místě je ODS s lídrem inženýrem Martinem Sedekem. 4. místo podle abecedy má Hnutí pro Prahu, vedené současným starostou panem Zbyňkem Paserem. 5. místo dle abecedy má Sdružení závislých, vedené magistrem Zdeňkem Kovářem, současným panem místostarostou. Na 6. místě dle abecedy je TJ Slavoj Koloděje, prezentovaný jedinou ženou Marií Šoutovou. A na 7. místě je TOP 09, vedená bakalářem Vladimírem Mužíkem. Při jednoduché matematické rozvaze zjistíte, že ze 7 pozvaných jsou zde pouze 4 a pro tu trojici zde mám omluvenky. Pan inženýr Jan Tuvora v době konání této akce je bohužel nepřítomen v Praze. Pan bakalář Vladimír Mužík poslal omluvu v mailu a tam si dovolím zacitovat. Primárně z mého pohledu má pro mě debata smysl pouze za účasti všech lídrů, což naplněno nebude. Osobně nechci někoho znevýhodňovat jeho nepřítomností. Tolik citát. Poslední neúčast je pana Luďka Grabinského. Jak organizátoři této diskuze, natož já o jeho účasti či neúčasti nemáme žádné zprávy. Jak bude tato diskuze probíhat? Lídři všech jmenovaných stran dostali předem 4 otázky. Přesně podle těchto otázek tady budou 4 kola diskuze probíhat. Každé kolo tedy bude na jednu konkrétní otázku a ta každá konkrétní otázka bude od každého lídra vysvětlena. Časový limit na tu první otázku bude 5 minut a ta první otázka zní: představ svůj tým a program. Ale já jsem se dopustil zatím malého fopa, protože hovořím pouze všeobecně, ale ještě jsem vám neřekl, kdo před vámi sedí. Vítám zde za ODS pana inženýra Martina Sedeke. Hnutí pro Prahu reprezentuje Zbyněk Paser. Sdružení závislých pan magistr Zdeněk Kovář. A za sportovce TJ Slavoj Koloděje paní Marie Šoutová. Samozřejmě i vy se budete moci aktivně zapojit se svými dotazy. Akce bude probíhat následovně, jak jsem říkal. Na první otázku zodpoví všichni 4 lídři a po ukončení tohoto kola budete mít vy čas na vaše otázky. Každý z lídrů bude pak mít minutu na to, aby vám odpověděl. Ještě poprosím o jednu věc. Zdržme se prosím komentářů na stranu těch lídrů, kteří zde nejsou přítomní, ať je to fér. Děkuji. Já myslím, že aby to bylo fér, bylo potřeba ještě si vylosovat pořadí, kdo bude odpovídat první. Ono ne vždy to první místo na odpovědích je to nejlepší. Vy, co jste tady už chvilinku byli, tak jste viděli, že lídři si tahali čísla a vyšlo to pořadí přesně tak, jak lídři sedí. Čili první bude odpovídat paní Šoutová, druhý pan Zdeněk Kovář, třetí pan Martin Sedeke a na posledním 4. místě bude pan Zbyněk Paser. No a já myslím, že na moje řeči nejste zvědaví. Pojďme rovnou na první kolo.
První kolo a první otázka. Představte prosím, vážení lídři, v průběhu 5 minut maximum svůj tým a svůj program. Prosím paní Marii Šoutovou za TS Slavojko Lodě. Takže já to zkusím. Takže dovolte, abych se vám představila jako kandidát, jako lídr kandidátky číslo 2, na které jsou dlouholetí členové tělovýchovné jednoty a aktivní sportovci. Sport má tu vzácnou schopnost lidi zbližovat a smilovat. Z toho důvodu naše TJ se rozhodla kandidovat do zastupitelstva obce Koloděj. Naše sdružení je zastoupeno především dlouholetými veřejně aktivními občany Koloděj a sportovci. Stavíme na dlouhodobé sportovní tradici v duchu fair play, budování hodnot historických tradicí Sokola. Naši základnu tvoří dobrovolný spolek s více než 80 členy tělovýchovné jednoty v současných 8 sportovních oddílech. Usilujeme o aktivní naplnění volného času občanů, rozšiřujeme programy pro děti, mládež i dospělé. Myslíme na aktivní i rekreační sportovce. Zhodnocujeme majetek obce, to je vidět na naší Sokolovně, kdy původní hodnota byla v řádu 800 000 a dnes má již hodnotu 5 700 000. Čistě apolitický charakter našeho sdružení nás předurčuje být hybnou silou stmilování všech zájmových skupin v obci. Já tedy se jmenuji a teď vám představím teda naší kandidátku. Já jsem teda Marie Šoutová, je mi 62 let, celý život žijí v Kolodějích. Mám tady i teda svoji rodinu, pracuji jako účetní, dnes jsem již také starobní důchodce a prostě utlumuji už svoji práci jako osoba samostatně výdělečně činná. Jinak prostě dělám ekonomiku většinou a pracovala jsem 44 let. V Sokole pracuji 30 let v různých funkcích. Dalším členem je Jiří Erben, 69 let, důchodce, jednatel firmy, je to předseda Slavoje. Pak je to inženýr Petr Zápotocký, 57 let, OSVČ, bez politické příslušnosti je to aktivní sportovec. Inženýr Daribor Rojk, 41, manažér, aktivní sportovec. Inženýrka Anna Zápotocká, manažérka, Dan Kubín, 44 let, je to OSVČ, taky aktivní sportovec. Marie Roupalová, tu všichni také znáte, bez politické příslušnosti, důchodce. Petr Škvor, OSVČ, aktivní sportovec. A inženýr Rastislav Skrbek, 41, technik, také aktivní sportovec. Takže to by stačilo asi na ten úvod, abych vám představila. Jo? Já děkuji. Děkuji za pozornost. Co ještě 2 minutky jste mohla hovořit, ale děkuji za stručnost, já myslím, že veřejnost ocení. A předávám slovo panu magistru Kovářovi a jeho sdružení závislých. Tak dobrý den, patrně mě už znáte, po 12 let jsem byl na radnici a tak bych vám představil sdružení závislých. Takže mi dovolte mi ve vší skromnosti představit naše sdružení závislých, které má ve své bohulibé duši ukryté prosté krédo. Nebát se a přiznat. Přiznat cokoliv neznamená slabost. Naopak slabost patří k základním prohřeškům rozumného člověka. Neoplýváme odvahou předkládat předvolební sliby, které nelze splnit pro jejich neuskutečnitelnou mlhavost, šílenost před poskládaných slov. A protože patříme do kategorie homo sapiens, vycházíme z prostého poznání, že člověk je věru závislý na všem. Na tvrdošejnosti našich vlastních žen, na síle zemětřesení, na slevách, na nočním zubaři nebo letovém dispečerovi nebo nedej pohřebákovi. Jsme skutečně závislí na všem, co nás obklopuje. To znamená jak Lotr, tak i svatý. Jsme v předvolebním klání, plné bujnosti, radosti z očekávaného vítězství.
Rádoby vítězní míří Borácie do ráje nesplnitelných slibů. Před očima z televizní obrazovky sledujeme odvážný investigativní příběh reportérky, která předvede, jak lze ničit zpravodajskou slušnost, kde stud a pravda je ta tam. Jde přece o hlasy voličů a ráj, kde stranické slunce nikdy nezapadá. A kde si za rohem z odřeného plakátu čouhá možná budoucí čertovský starosta či starostka. Vážení občané, věřte, že naše sdružení závislých se neúčastní žádných gulášových řechan s propiskou, či nezaplávuje naducané schránky volebními sliby o ráji s vleštěnými chodníky a čistým horským vzduchem. Odmítáme opakující nudné sliby, podobné labutí písní bez melodie. Jediný slib, co naše sdružení vám nabízí, je neslib. Neboť ten nežádá nic, jen otevřít svou duši, sklonit se k opuštěnosti stárnoucích a nemocných občanů, co čekají na prostou pomoc. Uvědomujeme si, že v poslední době někteří z nás umírali na holé zemi, v zahradní lavici, za stolem s hladovými kočkami sami bez pomoci. To je dluh, který jsme schopni splnit. Práci v sociální oblasti, kterou lze řešit konkrétními drobnými skutky. Chceme se vrátit i tam, kde jsme kdysi sedávali, to je do naší mateřské školky a školy, kde z každé lavice a herny zaslechneme prosby o drobnou pomoc. K naší činnosti nepotřebujeme žádný stranický potlesk či sekretariát. Potřebujeme jen to jediné, duši, soucit a pomoc bez hlučného slibu, a abychom zaslechli konečně labutí píseň s melodií. Tak to je náš takový program. Teď bych vám představil, kdo co jsme. Mě patrně znáte, bude mi 70, už jsem teda stařec nad hrobem, ale ještě se spínám. Pak tady mám Jiřího Nachlingera, je to magistr, je to umělecký řezbář, prima chlapík. Jeho manželka Markéta Nachlingerová, magistra, která je dramaturgyní divadla. Miroslav Jaroš, je to inženýr, bankovní úředník. Jaroslav Eduarda Dvořáka nemusím představit, to je akademický malíř a docent. Pak je to náš populární Jaroslav Seidl, který tady se stará o naši obec. Pana Ladislava Chalupku taky znáte, nesmírně šikovný chlapík, který už je taky v důchodu. Pak je to Tereza Chalupská, bakalář, která je, jak se to řekne, učitelka v mateřské školce. A pak je to Jana Erbenová, důchodce. To asi tak všechno, jak bychom se představili. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji panu Kolářovi, který se krásně vešel do té 5minutovky. Ještě vám slibuji, že ten trochu poeticky pojatý program bude v následujících otázkách trošku zkonkretizován. Pojďme dál. Na 3. místě poprosím pana inženýra Sedekeho a jeho ODS. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych i já vám jménem Kolodějské ODS představil náš program a naše kandidáty, s kterými chceme jít do komunálních voleb do zastupitelstva městské části Praha-Koloděje. Úvodem chci říct, že má prezentace toho programu bude poněkud jiná než mých kolegů, protože si dovolím říct, že náš tým je složený z lidí, kteří mají rozsáhlou praxi s komunální politikou, takže my se chceme zaměřit na skutečně zcela praktické a konkrétní věci. Za jeden z největších problémů v Kolodějích považujeme otázky územního rozvoje. Tyto otázky jsou podle našeho názoru velmi často podceňovány, jak ze strany radnic, tak ze strany obyvatel. Ze strany obyvatel většinou proto, že důsledky tohoto podcenění dochází až v okamžiku, kdy někdo před barákem začne stavět fabriku, začne jim tam stavět baráky, které se jim nelíbí, jako třeba ty, co stojí v Úříně, v Sidi jdete, nebo další stavby, které té obci nepomáhají a život v ní komplikují. Nevím, zda je vám tato informace známá, ale podle představu bývalého útvaru rozvoje města, magistrátu hlavního města Prahy, je oblast mezi Černým mostem, Uhříně vsí, Kolodějem a Dubčí a Újezdem považována za hlavní rozvojovou oblast hlavního města Prahy na nejbližších 20 let.
S tím koresponduje i záměr hlavního města postavit nebo protáhnout metro A z nádraží Smíchov, z Hostivaře směrem k nám až sem do Dubče. Díky tomuhle se dostane tato lokalita podle mého názoru a podle zkušeností, které mám z jiných částí Prahy, pod velký tlak developerů, což znamená, že zde dojde k masivnímu rozvoji. Jsem přesvědčen, že naše radnice musí komunikovat nejenom s okolními radnicemi pražskými, ale i s radnicemi, které jsou za územím hlavního města. Protože pokud víte, jak vypadá doprava ráno v Uhříněvsi, nebo pokud víte, jak vypadá ráno doprava na druhé straně v Újezdě, tak vás ujišťuju, že pokud dojde k takovéhle rozvoji v oblasti Květnice, Stupic a dalšího, tak tato tranzitní doprava bude ráno jezdit přes Kolodě a odpoledne zase nazpátek. Jsme přesvědčeni, že je možné komunikovat s Středočeským krajem a dalšími obcemi, že chtějí-li tam masivní výstavbu, musí se zasadit i o dopravní řešení. Upřímně řečeno, totéž se týká i Kolodějů. My budeme taky pod velkým tlakem, aby se zastavily volné pozemky. A ten tlak se obávám, tak jak jsem to viděl na Praze 11, na Praze 9, neustojíme. To znamená, musí naše radnice být velmi aktivní v tom, aby si hlídala, co se tady bude stavět a jak to bude vypadat. Jsem přesvědčen, že tohle je jedna z klíčových otázek, který se má nová radnice věnovat. Další věc, kterou považuji za poměrně důležitou, je otázka bezpečnosti. Postřehl jsem, že v posledních asi 2 letech došlo, i já jsem se stal toho obětí, došlo k vykradení celé řady aut. Pokud vím, byla tady napadena jedna starší občanka, bylo zde vykradeno několik domů. Já jsem si samozřejmě vědom toho, že velmi obtížně donutíme posílení pořádkové služby Policie České republiky, protože narazíme okamžitě na finanční otázky. Na druhou stranu ale můžeme vytvářet tlak na městskou policii a má zkušenost, když jsem dělal místostarostu na jiné městské části, je, že i s policií České republiky se dá jednat tím způsobem, že s výměnou za určité účelové dary oni jsou ochotní tuto techniku, kterou za tyto dary koupí, nasazovat tady právě u nás. Další věc, kterou znám ze zahraničí a která docela funguje, je vzájemné sousedské hlídání domů. Určitě všichni znáte situaci, kdy vám začne houkat ve 2 v noci nebo i odpoledne někde nějaký alarm a většina lidí na to reaguje tak, že nadává, že si někdo blbě to zapnul nebo vypnul. Třeba v Holandsku to funguje tak, že ty sousedi, kteří se mezi sebou znají, tak ten alarm ani nepípá moc nahlas, ale pípá tomu sousedovi a ten samozřejmě z okna poměrně snadno vyhlédne a vidí, jestli se tam pohybuje někdo, kdo se tam pohybovat nemá. Má i informaci o tom, jestli soused zrovna odjel na dovolenou nebo neodjel a tak dál. Tohle to může radnice podpořit například právě bezdrátovým propojením a vytvořením infrastruktury pro to bezdrátové propojení mezi těmi jednotlivými domy. Není to drahé a myslím si, že ta radnice by to udělat klidně mohla. Další v neposlední řadě, i když si uvědomujeme, a u nás o tom byla velká diskuze, kontroverzní krok je osazení vstupů ulic, které vedou do Kolodějů, těch vstupů je 5 kamerami. Ty kamery mají jednu výhodu, že pokud dojde k vykradení domů, tak lze i softwarově, je to poměrně jednoduchý, porovnat, jaké auta výjížděly do obce a zároveň které z ní výjížděly, protože pokud někdo projíždí, tak ta auto se vám objeví na kameře na vstupu a pak v zápětí během 2-3 minut někde na výstupu. Tím poměrně snadno odfiltrujete auta, které tady zůstaly a porovnáním v databázi rychle zjistíte, kdo je místní a které auta teda byly lidí, kteří sem nepatří, což je jeden z rychlých kroků, jak vytipovat ty, kdo tady ty baráky vykrádají. Takže to jsou věci, které... vstoupím, pardon, uplynulo vám 5 minut, představte nám ještě svůj tým. Aha, omlouvám se, v tom případě to zkrátím a dostanu se k našemu týmu. Snažili jsme se, aby náš tým byl pokud možno dobře nakombinován, jak pokud jde o ženy a muže, tak jak pokud jde o věkovou strukturu. Takže našich 7 lidí je takových, že tam máme starší lidi, jako jsem já, jmenuji se Martin Sedek, je mi 49 let, jsem absolventem ČVUT, oboru technická kybernetika. V minulosti jsem převážně podnikal, dneska mám firmu, která se zabývá poradenstvím, ale působil jsem též po dobu skoro 12 let v komunální politice tady v Praze, a to jako místostarosta na Praze 11 a člen zastupitelstva na Praze 2. Dvojkou na naší kandidáce je pan Tušer, což je naopak mladý chlapec, kterému je asi 26 let. Má docela zkušenosti právě z oblasti bezpečnostní politiky a dámy možná ocení, že to je loňský účastník finále mistr České republiky. Na 3. místě je paní Jitka Vilímková, což je dáma, která je členkou nebo je úřednicí na městské části Praze 2, takže i ona má zkušenosti z toho, jak to na radnicích funguje.
Na 4. místě je pan Petr Jaroš, což je rodilý koloděják, působí v oblasti stavebnictví a disponuje pro nás poměrně cennou dlouholetou znalostí právě kolodějů. Na dalším místě je Kristýna Sedeke, což je mladá slečna, které je 25 let, je absolventka zahraniční školy zaměřené na komunikaci a média. Na dalším místě je opět dlouholetý občan, nebo respektive člověk žijící v Kolodějích, pan Radek Cvetkov. A na posledním místě máme učitelku v mateřské školce, paní Lucii Vilímkovou. Já moc děkuji a poprosím teď pana Zbyňka Passera, aby představil Hnutí pro Prahu. Dobrý večer, vnímáte ještě? Tak já to vezmu stručně a začnu asi tím programem. Budou to pouze věcné body. Už tady fungují nějakou dobu, takže ode mě nečekejte nějakou asi velkou ideologii. Na prvním místě, a to je hlavní bod celého toho našeho Hnutí pro Prahu, jehož jsem se stal po 15 letech práce tady v Kolodějích členem, je výrazné posílení pravomocí pro koloděje a hlavně výrazné posílení financí. Tady totiž průběžně chybí zhruba 20% financí na holý provoz té obce, natož pak na nějaké investice opravy. To je prostě první, čím se musí začít, protože bez toho se nedá dělat nic. Za druhé, doprava. To znamená podpora co největší obchvatu Újezda nad Lesy. Je to číslo R12. Ten obchvat tady měl být už tuším někdy kolem roku 2002. Bylo 5 nebo 6 termínů, nemáme ho dodnes. Jsme ve shodě s ostatními starosty, tohle bude obrovská priorita to vybudovat, aby jsme prostě se ráno vůbec byli schopni do Prahy dostat. Za třetí, to je soubor drobnějších dopravních opatření. Jsou to 3 nové příčné pásy. Jeden by měl být od Běchovic, druhý při sjezdu od Dubče a třetí od Újezda nad Lesy, zhruba na úrovni Ponrepovy ulice. Uvažujeme o 4. pásu, který by měl být někde na úrovni Sokolovny, ale možná tam bude zvýšený přechod pro chodce. Tím se dostávám k druhému bodu. 3 nové přechody pro chodce. Zase znova na úrovni Ponrepovy, na Běchovice a na Dubeč. S tím související dopravní připojení chodníky. Nám chybí chodníky do lokalit v Panenkách a na lokalitu na Prostřední cestě. Tam pohyb pěších a dětí v komunikaci. To je prostě věc, kterou musíme odstranit. Já na tom pracuji už teď s těmi městskými firmami, ale jde to s nimi stuha. Doufejme, že po volbách bude líp. Za 4. je to kompletní rekonstrukce kanalizací a uliční sítě, včetně chodníků a vjezdů do domů v lokalitách od pizzerie ke hřišti. To znamená, že máte ulici v Lipách, tak celá ta část až ke hřišti už máme projednanou s občany, ten projekt je hotový, v dané chvíli se dělá na stavebním povolení. Stejnou věc bychom velmi rádi udělali i v této lokalitě, ve které se nacházíme, to znamená mezi kostelem, zámkem a radnicí. I tam už je ten projekt téměř připraven, ale ten by byl druhý v pořadí. Jsme si jistí, že během jednoho volebního období zvládneme s magistrátem domluvit maximálně jeden z nich, protože se jedná o řádově 100 milionů korun, aspoň tak, jak to ocenil magistrát hlavního města. Za 5. vytvoření nového komunitního centra pro děti, maminky, mládež a seniory, a to v prostorách nad novou školkou, kde máme 450 metrů nových ploch, které si můžeme určit, co s nimi budeme dělat. A tahle věc nám tady v Kolodějích chybí. Oni se nemají kde scházet. Za 6. obnovení polních cest. Kdo trošku sledujete moji práci, tak víte, že jsem vlastně s dětma obnovil tu cestu, která jde na Markétu. Je tam prosekaná vlastně po mezi. Toto byly staré historické cesty. To samé budu dělat tuto sobotu s cestou na Blatov. A rád bych ještě obnovil cestu na Běchovice a cestu na Rohožní, tak aby jsme mohli chodit pěšky se psem nebo na kole. Nebudou to moderní cyklostezky, budou to klasické přírodní cesty. A to je asi všechno. Představím kratičce tým. Obecně tým, který si dovoluji vám představit, jsou pouze lidé, kteří v Kolodějích mají za sebou veliký kus práce a řada sociálních a komunálních věcí prostě na nich už dneska stojí. Dovolím se začít dámami. Dana Batulková, rodačka, herečka a naše lokální hvězda. Darina Vlčková, která je koordinátorkou projektu Zahrada života, spolu s Ladou Husovou teď zahájili provoz dětského klubu a Darina je motorem řady věcí, které se dějou ve škole a na školní zahradě.
Lada Husová, již jmenovaná, se stará už několik let o kroužky plavání. Bere na sebe celou tuto zodpovědnost, dělá kroužky malování a spolu vede dětský klub. Bětka Beránková, předsedkyně jezdeckého oddílu, které vděčíme za všechny ty Hubertovy jízdy, za rekonstrukci koňské jízdárny, která teď nedávno jsme ji dokončili tady dole v Kolodějích. Jirka Fíla, který sedí tady vepředu a bez jehož stanů, lavic a já nevím, jakýkoliv dalšího vybavení si neumíme představit všechny akce, které se tady v posledních 6 letech dějou, tak vlastně jsou možný díky němu. Pak tam máme pana doktora Martina Vlčka, traumatologa, inženýra Roberta Kubína, ekonoma. Mojí maličko znáte, v Kolodějích žiju 21 let. Jsem tady s kolegou věkem nejmladší, ale služebně nejstarší, už 16 let. 5 sekund do konce. Pan Passer to měl načasované naprosto vzorně. Vážení voliči, sliboval jsem vám, že po každém kole bude čas na dotazy. Ještě jsem ale neřekl jednu věc. Úplně na samém konci diskuze budete mít možnost se zeptat na cokoliv, co vás zajímá. Já bych teď proto poprosil, jestli máte někdo dotaz k tématice, která tady zazněla, k problematice, kterou tady představili naši lídři, máte slovo. Lídři pak budou mít minutu na to, aby vám odpověděli. Všimněte si, že asistentka drží mikrofon, takže nemusíte ničit své hlasivky. Tak, jestli po tomto spíše všeobecném úvodu zatím nejsou dotazy, děkuji. V případě, že si to rozmyslíte, budete mít ještě šanci. Pojďme na druhé kolo. Druhé kolo vám umožní se dozvědět, jaké 3 věci chtějí naši lídři se svými stranami či spolky v Kolodějích změnit a co se jim nelíbí. Opět tedy předávám slovo paní Marii Šoutové a té je Slavoj Koloděje. A teď upozorním, už máte pouze minutu. Já to řeknu, protože prostě tady mý kolegové mají tady hodně už konkrétních jako představ to my, protože jsme ten apolitický spolek, tak prostě nic takového jsme zatím neprobírali, takže mám teda v tomto nevýhodu, že mluvíme vlastně zatím jako povšechně, ano, takže my chceme, co by se mělo v Kolodějích a co nás nejvíc pálí. Myslím si, že jsou to mezilidské vztahy mezi občany obce, jsou velmi složité. Setkáváme se s tím, já si myslím dost často. Budeme se snažit rozšířit veřejné aktivity a obohatit společenský jako život v obci, aby se občané více zblížili a poznali a aby jsme prostě měli na všechno nějaký názor a nejenom pořád myslet na to nejhorší. Chceme se zasadit o koncepční rozvoj obce, aktivně se zapojit do pokračování jejího rozpracovaného rozvoje, jak jsme slyšeli teď na té minulé besedě, když tady byl Zbyněk Passer. Ano, takže to je naše. Takže já děkuju, váš čas vypršel. Dovolte mi do toho vstoupit jako moderátorovi s jedním dotazem. Já myslím, že s mezilidskými vztahy v naší obci asi nemůže být spokojen nikdo. Vy jste je zmiňovala na prvním místě. Máte nějaké konkrétní návrhy řešení? Já si myslím tak, že lidi se málo znají. Že prostě já, když jsem byla jako ve věku, když jsem měla malého syna nebo tak jsme dělali různé karnevaly. Prostě jezdili jsme si na výlety a společně jsme něco dělali, a takže tam jsme se seznámili a potom prostě jsme prostě si rozuměli a myslím si, že to trvá doteď. Jo, jenom prostě chce, aby jsme se poznali, že já jsem ten, ale kde se poznat, když všichni sedí doma, jak se říká v koutě a jenom kritizují. Jo, takže něco pro to udělat. Souhlasím. Děkuju. Pane Zdeňku Kováři, co vy, vaše 3 věci, které byste chtěl zmínit a co se vám v současných Kolodějích nelíbí? Já se strašně omlouvám. Já po těch 12 letech jsem takový pesimista, že už nevěřím ničemu. Jo? To za prvé. Za druhé zkušenosti mám, že vždycky, když něco zorganizujeme, tak se všichni modlíme, aby někdo přišel. Za třetí, když jsme něco zorganizovali, tak jich tam přišlo vždycky tak 1/5.
Takže rozumíte, takovéto direktivum, že uděláme velký středisko, kde se budeme setkávat, jo? Tak já jsem v tomhletom pesimistický. Já si jenom myslím jednu věc, že je to věc individuální. Kdyby bychom byli schopni otevřít každý někde doma to srdce nebo tu duši a přijít s něčím, co už bude pozitivní, co nebude deklarovaný jako, rozumíte, parafráze marného zbytečného života, že si nerozumíme, že bychom se měli setkávat. Stačí jenom, když slušně se pozdravíme a uvidíme, že v tom člověku, v těch očích máte něco, co je dobrýho a ne to, co vás vždycky někam zatlačuje. To je asi tak všechno, takže já se omlouvám, že vám nebudu nabízet některé, rozumíte, zářné zítřky, já už to neumím, já už jsem vyčerpaný. Já děkuji, já myslím, že v tomto jsme asi všichni zajedno a já si troufnu tu glosovat to, že těch akcí, kde se můžeme společně setkávat, naštěstí přibývá. Předávám slovo panu Žinu Sedekemu. Dobrý den, dámy a pánové. Já musím říct, že bydlím v Kolodích 9 let a jestli vidím nějakou rezervu a jestli tedy mě něco vadilo, tak to byla poměrně podle mého názoru malá komunikace radnice s občany. Protože když se kdokoliv z Kolodijů zajímá o to, co se zde dělá, jaká je představa radnice, jak postupovat dál, jaký jsou průběžné zprávy třeba o hospodaření, které se uzavírají každý čtvrt roku a tak dál, tak je velmi obtížné něco takového najít. Můžete se připojit na web, ale tam jsou, většinou zprávy dost zastaralé. A já jsem byl zvyklý, že i na velkých městských částech, kde je 100 000 obyvatel, tak bylo zvykem jednou za měsíc, že vedení radnice svolalo do takovéto místnosti shromáždění, kdo chtěl, tak přišel a tam se vedení radnice bavilo s občany o tom, co považují za správný, co ta radnice chce udělat a slyšelo názory té druhé strany. To je docela věc, kterou tady postrádám a myslím si, že by se měla zavést. Potom jsou takové ještě 2 věci, byly to na 3 věci, jestli se nepletu otázka. To je věc, o které chci mluvit, která nepálí mě, ale za to pálí moji dceru a řekl bych, že celou řadu dalších lidí, kteří tady jezdí autobusem. Všiml jsem si, že když, jak říkám, já často nejezdím, ale když občas přeci jenom tím autobusem jedu, takže ty autobusy jezdí relativně rychle za sebou. To znamená, že vám jezdí tady sice 4 linky, ale ty 4 linky jedou během 20 minut a pak hodinu nejede nic. Takže jsem přesvědčený, že by bylo dobré, kdyby vedení radnice začalo velmi intenzivně komunikovat s IROPem, aby optimalizoval ty časové harmonogramy. Já rozumím tomu, že asi ten IROP nám nepřidá další linky, ale minimálně v tomhle by se to zlepšit mohlo. A poslední oblast je oblast, o které tady mluvili i oba mí předřečníci, a to je komunitní život, neboli mezilidské vztahy. Já trošku postrádám optimismus. Tlačí, děkuju. Dobře. Dokončete myšlenku. Jenom jsem chtěl říct, že postrádám optimismus pana starosty, že někdo bude chodit do nějakých krytých těch, ale tak, jako jsou v Praze veřejná ohniště, tak by možná nebylo špatné něco takového třeba aspoň na jednom místě udělat tady v nás. Děkuju. Tak a poslední, který s nás seznámí s tím, které 3 věci bych chtěl Kolodii změnit, nebo co se mu nelíbí, je pan Zbyněk Paser. Tak já nebudu na ty věci reagovat, by to asi šlo. A moje 3 věci. Málo peněz magistrátu. Zase znova. To mě trápí strašně moc a kdokoliv bude dělat starostu v Kolodích, bude mít problém nejen cokoliv splnit, ale dokonce i tu vesnici pouze a jenom spravovat, když těch peněz nebude chodit víc. Bez toho se prostě nestane vůbec nic, to je základ. Druhá věc, já bych tomu taky mohl říct mezilidské vztahy, ale ono to začíná u sporů o hřiště. Takže jinak řečeno je potřeba odblokovat tyhle spory, skončit je a umožnit návrat fotbalu zpátky do Koloděj, dát se zase dohromady, takzvaně obě ty party, tak aby jsme mohli fungovat dál, aby prostě děti mohly hrát v Kolodějích, dospělí mohli hrát v Kolodějích. Za 3, ranní zácpy, o tom jsem taky hovořil. To mě štve neskutečně, protože není možné se kamkoliv dostat. Řešení už jsem naznačil. Podpora obchvatu číslo R12, který má vést tady mezi Koloději, újezdem a má ústit až za Úvaly na tu silnici 1. třídy. Děkuju panu Paserovi. No a potlesku je řada na vás. Vážení posluchači, je něco, na co se chcete našich lídrů zeptat? Co vás
pálí z této oblasti. Já myslím, že s našimi mluvčími jsme asi zajedno. Vše, co zaznělo, je věc, která nás, co tady už nějaký ten pátek bydlíme, nás pálí. Dobrá, rozmýšlejte, co dál, a pojďme tedy na třetí kolo otázek. A třetí kolo zní takto. Jaká je vaše největší priorita? Co byste udělal nebo udělala jako první při pozvolení a jak toho chcete konkrétně dosáhnout? Opět předávám slovo paní Šoutové. Tak já mám nejdříve takovou jednodušší věc, podpořit vybudování nějakých veřejných míst pro aktivní setkávání občanů, ale co nás, a druhou věc, co nás teda jako Slavoj nejvíce pálí, to je ten fotbal, fotbalové hřiště. Takže obnovit fotbal v obci jak pro děti, tak pro dospělé, zahájit konstruktivní jednání, vyřešení celé kauzy, která trvá několik let. Zatím pro vleklé soudní spory nedošlo k vyřešení. A prostě není Boha, aby se to tak stalo. Já doufám a plně věřím, že snad už konečně po těch letech k tomu dojde, protože děti, je plno, no školních jsou dětská hřiště, kde můžou být ty malé děti, ale ty děti, kterým je třeba 10, 15, aby prostě si šli začutat, to vůbec neexistuje a potom sedí doma a kouří někde za bukem. Takže to bych chtěla, kdyby jsme to konečně teda vyřešili a pokračovat. Taky o to bychom se chtěli zabezpečit. Minuta uplynula, prosím dokončit myšlenku. Ano, pokračovat v údržbě významných míst v Kolodějích, například u Křížku, že bychom se prostě, aby jsme si to tady nějak pořád stále vylepšovali. Takže to je. Děkuji, paní Šoutové. Mikrofon míří k panu Zdeňku Kovářovi a stejný dotaz, jaká je největší priorita v případě vašeho případného zvolení a jak toho chcete dosáhnout? Já bych byl hrozně rád, kdybych se zamyslel kouzelník. Abych se mohl dostat na magistrát a ten magistrát, aby nám dával takový dotace, jako kdysi za pana primátora Béma, tím nechci vzpomínat nebo a tak dále, ty všechny možné věci. Ale nicméně my jsme sem dostali za ty 2 období kolem 50 milionů. Teďka jsme nedostali nic, čili jedinou věc, dotace jsem dostal tak, aby my jsme mohli plnit. Co se týče jenom Ropidu, já bych strašně přál, aby panu kolegovi se to podařilo, ale my jsme s ním hejbali i 12 let a je to nesmírně těžké mastodont s ním pohnout. To je asi tak všechno. Díky. Děkuji panu Kovářovi a poprosím ODS a jeho lídra, pana Martina Sedekého. Já nechci říkat, co bychom chtěli dělat, nebo respektive jaká je naše priorita, a řeknu, co bychom udělali. První, pokud bychom se dostali do vedení radnice. První věc, kterou bych udělal, je, že bych svolal všechny zastupitele, řekli bychom si, co jsou naše priority pro nejbližší 2-3 roky. Tohleto bychom zveřejnili, seznámili bychom s tím veškeré, nebo pokusili bychom se s tím seznámit veškeré kolodějské občany a svolali bychom takovéto shromáždění, aby jsme na to slyšeli vaši reakci. Protože to, že se někdo zavře na radnici, udělá vlastně nějaký program, aniž o tom mluví s vámi, je úplně o ničem. Takže to by byl první krok, který bychom udělali, aby jsme věděli, jestli to, co chceme udělat, je i to, co chcete vy. A jenom si dovolím drobnou reakci. Ono samozřejmě s tím Ropidem to trošku závisí i na politické síle. Ropid je organizace zřízená hlavním městem Prahy. Pokud s tím komunikuje někdo, kdo je členem strany, která zároveň sedí ve vedení magistrátu, tak si ředitel Ropidu docela rozmyslí, jestli vám vyjde nebo nevyjde vstříc. Děkuji, přesně jste stihl časový limit. No a co pan Paser a jaká je jeho největší priorita a hnutí pro Prahu? Já vás nepřekvapím, už jsem o tom hovořil. Čeho se nejvíc bojím v Kolodějích a co mě nejvíc trápí, jsou ty 2 chodníky nepřipojené lokality. V lokalitě na prostřední cestě, kde vlastně bydlí Jana, která se pohybuje na vozíčku, ten auta už jí tam 2krát prostě málem srazili. Bydlí tam několik dětí, které chodí každé ráno do školy. To považuji za absolutní alfu a omegu. Konečně se mi podařilo dotlačit
technickou správu komunikací k tomu, že ten projekt začali malovat. Strašně rád bych tuto věc prostě podpořil i na magistrátě, dotáhl jí dál. Stejného ražení je ta lokalita v Panenkách, to je ještě větší lokalita. A ti lidé tam chodí po komunikaci řádově nějakých 100 metrů. Ta situace je řešitelná technicky, majetkoprávně, jde o vůli na magistrátu. Takže možná se vám to zdá přízemní, ale tyto věci mě trápí hodně, protože každý, kdo bude sedět na mém současném místě, bude řešit případné následky, pokud tam někdo někoho srazí. Děkuji, čas uplynul. Vážení přátelé, slyšeli jste věci, které pálí vás, které pálí i lídry zastoupených stran a hnutí. Opět je mikrofon váš. Kdo má dotaz? Takže tady poprosím mikrofon, vydržte chvilinku, ať jste dobře slyšet. Dobrý den, já se jmenuji Slunečko a bydlím v Kvasinské ulici a ráda bych se zeptala, my tam ten chodník nemáme taky. Nehledě odstupit od Květnice si tam zkracujou cestu auta a jezdí tam teda opravdu hodně a dost rychle. Děti chodí po silnici. Za druhý, ty děti se nemají opravdu kde scházet. My, když jsme teda byli mladí, ale už nejsme tak daleko od sebe, u Sokolovny bylo hřiště, teď jsou tam tenisové kurty. My tam chodili hrát volejbal, kluci, nohejbal, tam jsme se scházeli, poutě tam byly všechno. Kde dneska mají děti hrát ten volejbal? Nebo vybíjenou, cokoliv. Paní Slunečková, 2 dotazy. Chodník a místo pro volný čas dětí. Na koho směřujete svoji otázku? Na všechny lídry nebo na někoho konkrétně? Můžou se k tomu vyjádřit. Mohou se vyjádřit všichni. Dámo a pánové, slyšeli jste 2 dotazy. Paní Šoutová. Samozřejmě, pokud se nám podaří vyřešit to hřiště, tak teď víte, hejbe to tady obcí, tak samozřejmě, kdy tam byl hřiště na lehkou atletiku, všechno šlo, já si to, že ho moc dobře pamatuju a samozřejmě to budeme podporovat. Tady jde o to, aby prostě se vyjasnily ty vztahy, aby už konečně to začalo fungovat tak, jak má a mohli prostě si tam děti řádit, jako jak prostě sportovat, teď prostě je to hrozný. Děkuji. Problematika chodníku? A chodník, to vím, že prostě tam je to špatný, no, tam jsou vysoký škarpy, že jo, já tam dělám, to prostě, to je pravda, no, tam se nedá, tam se chodí po silnicích a tady ten provoz těma bočníma ulicema teď ráno je velký teda. U nás to teď taky začíná jezdit, protože prostě nejde to tady od kostela, že jo, tak. Dobře, děkuji. Slyšeli jste odpověď, za té je Slavoj Koloděje. Co na to Sdružení závislých? Já nebudu depresivní. Tam jde pouze o to, že tam je místo skutečně při té projekci nebo v tom projektu počítat, že ten chodník by se tam vešel. To za prvé. Za druhý, co se týče té průjezdnosti, tak tam je vlastně, jsme dali značku, že průjezd zakázán a jak vidíte, všichni tam projíždějí, protože ten dotyčný, když se zastaví a zase se rozjede, tak on neprojel, jo, a už je z obliga. Je to velmi problematický, ale zachránilo by to, kdyby my jsme počítali s tím, že nebo by jsme tlačili na to, aby tam ten chodník prostě oni naprojektovali, to je všecko. Děkuji. A dětské hřiště, pane místostarosto? Dětské hřiště samozřejmě vidím ten prostor samozřejmě na fotbalovém hřišti, protože tam by se to krásně vešlo, jak říká, i patrně bych tam mohl i běhat, že jo. Děkuju. Poprosím ODS. Já teda, když začnu od toho chodníku, tak myslím si, že ten problém má 2 úrovně, jak je řešit. První je dopravně technické řešení, který znemožní ten průjezd. Ať už si ho budeme vynucovat tím, že tedy budeme více hlídat, tlačit na to, aby se hlídalo, aby tam ty lidi neprojížděli, nebo jestli tam dáme zákaz vjezdu jenom pro zásobování nebo pro rezidenty, to je úplně jedno, ale dopravně technické řešení je rychlý a levný. Pak samozřejmě ale to neřeší ten problém toho chodníku. Pak je zapotřebí postavit ten chodník. Pokud o ten chodník budeme narážet na to, o čem mluvil pan starosta, na peníze, protože samozřejmě budeme se bavit o tom, jestli nám na to magistrát peníze dá a já se obávám, že v současné době by to mohlo trvat poměrně dlouho.
Cestou, jak se obce můžou dostat k penězům, je to, když začnou tlačit na developery, který tady chtějí stavět, že jim musí pomoct vybudovat infrastrukturu. To dělají všechny městské části v Praze a to docela ve velkých rozsazích. S ohledem na to, kolik tady máme rozvojových pozemků, by to byla jedna z prvních věcí, kterou bych udělal. Jestli tady někdo něco chce dělat, tak ať nám pomůže s naší infrastrukturou. Já děkuju, neprozrazujte know-how ODS, co hřiště? Pokud je o hřiště, já souhlasím s tou paní, ono to není jenom otázka hřiště, to tady převedla paní kolegyně. To je otázka toho, aby ty lidi se měli kde sejít. Tohle jsou věci, které se řešily po celé západní Evropě ve všech možných městech, protože vždycky tam byl takový ten konflikt, buď se tam mládež někde scházela, což většinou vadilo lidem, kteří bydleli v okolí, protože to nebylo jenom o hraní, bylo to o tom, že se tam seděli večer, popíjeli tam a tak dál. A na druhou stranu, pokud tenhle prostor nebyl, tak to provázely různý sociálně patologické jevy. Pak se ukázalo, že tedy zapotřebí vybudovat na vhodné místo, kde se tyhle lidi můžou setkávat. Já jsem to nazval veřejným ohništěm, protože mě zaujalo, že Praha má na svý mapě 12 veřejných ohnišť. A jak byste to udělali? Ale Kolodějský ne. Vytipovali bychom vhodné místo. Sehnali bychom přes granty, protože Evropská unie na to granty dává kustoda, to znamená někoho, kdo se o to místo bude starat. A je úplně jedno, jestli by tam byl vyasfaltovaná plocha, kde se může hrát basketbal, kde se může běhat, kde večer ty lidi můžou sedět. Muselo by být na místě, kde to nikoho neruší. Dobře, děkuji, já myslím, že to byla věcná odpověď a poprosím pana starostu Passera. Začnu, kde kolega skončil, ty veřejné ohniště jsou v Kolodějích 2, k vašim nejsou na mapě. Pražské, my víme, kde jsou. Ty dotazy. Omlouvám se, že kolegům trošku seberu ten elán, ale ta lokalita, vaše, Kvasinská, je prostě už celá vyřešená. Já jsem před asi 10 minutami hovořil o tom, že řada lidí z této lokality, zejména sdružení SAKO, se velmi aktivně podíleli na vytvoření té dopravní studie. Ta už je hotová, už je vytvořen projekt, stavební povolení a tyhle ty věci jsou tam vyřešeny. Budou tam příčné prahy, budou tam zdvižené křižovatky. Dopravní opatření nejspíše bude zákaz vjezdu, kromě dopravní obsluhy. Nebude možné tam jet rychle, ty komunikace budou mnohem širší, ale budou prostě profilované, takže to bude vyřešeno. Druhá věc, ta možnost se potkávat. Máme několik projektů, několik možností. V Kolodějích jsou 4 lokality, kde je možné vybudovat hřiště pro větší děti. Za prvé, máme už na 2krát podané grantové řízení na rekonstrukci toho fotbalového hřiště na multifunkční hřiště na školní pozemku, tam, kde je dneska školní asfaltová plocha. Za druhé, to samé je možné vybudovat na fotbalovém hřišti. Za třetí, existuje úvaha a studie takovou věc udělat ještě na skále. A za čtvrté, v návrzích nového územního plánu předpřipravujeme takovouto lokalitu i dole u Rybníka, aby i tam byla nějaká rozvojová aktivita. Děkuju, já myslím, že bylo zodpovězeno paní Slunečkové. Ruka nahoře byla někde vpravo? Ne. Tak, pan Trojan. Já jsem se chtěl zeptat jenom, jméno mé je Trojan, bydlím v takzvané spodní Koloděje, kde podle mého názoru od sametové revoluce magistrát nevědol ani korunu na cokoliv. Já bych se zeptal jenom těch 3 kandidátů, kromě současného pana starosty. Pokud jste poslouchali teď jeho odpovědi, jestli vůbec víte, o čem hovořil, když hovořil o dopravní situaci v ulicích Dubči a v Palenkách. Dobře, proč je tam ten problém? Takže, paní Šoltová, proč je problém v této lokalitě? Je problém, protože tam prostě není nikde místo, tam je jenom přece silnice a hned je škarpa a bara, tak tam nemůže se nic prostě dál rozšiřovat. Ale je tam problém ten, že to je všechno hrozně úzký a je tady strašně prostě ten velký provoz. Jo. A tam já vím, když vy vyjíždíte s autem nebo tak, že to je příšerný. No. Ale nevím, jak za tím pomoct, nevím. Dobře, děkuji za odpověď. Pan místostarosta. Já můžu říct jenom jedinou věc, že my jsme se tím zabývali. Pro nás první prioritou bylo, že tady neměli jezdit nákladní vozy, to se nám podařilo. Pak jsme samozřejmě viděli, že táhnout vlastně komunikaci přes ten původní, to znamená po pravé straně, ten přechod po té lávce je naprosto absurdní a chtěli jsme prosadit
že vlastně by se to mělo odvíjet tím způsobem, že ta lávka by měla jít přes potok a tam patrně udělat pak přechod, anebo eventuálně tam by ještě mohlo dojít k těm chodníkům. Dávali jsme několik návrhů, z povodin jsme jednali a tak dále, ale vždycky pak to spadlo na to, že nebyly, jak si už pak na to žádný peníze. Že? Čili ten problém byl tyhle ten. Děkuji panu Kovářovi a pan Cedeke. No, kde je ten problém, pane kolego? Podle mého názoru ten problém zasela minulá radnice. Neříkám teďka ta poslední, ale jedna z těch radnic, která umožnila tu výstavbu, na ní se postaralo o to, že to území je obsloužený i tímto způsobem. Jako tento problém není jenom tady, takovýchto lokalit dávám po Praze vyjmenou nejméně 20, naprosto konkrétně. Takže ptáte-li se, kde ten problém vznikl, tak vznikl už historicky. Tím, že prostě se tam umožnila výstavba, aniž se tohle vyřešilo. Pokud je o to, jak to řešit, tak samozřejmě těch řešení může být celá řada dopravně inženýrských. Jinak vím přesně, o čem mluvím, protože mě tam auto málem taky přejelo. Zejména, když jsem šel teda k Panenkám, jestli se ptáte, kde. Takže jedna z věcí, která je zapotřebí, je prostě tuhletu lokalitu připojit ke zbytku kolodějů tak, aby ty chodci měli kudy chodit a těch možností technických je několik. Problém samozřejmě bude to, o čem mluví pan starosta, tady jsou peníze. O to jsme zase u toho, o čem jsme se bavili před chvílí. Dobře, děkuju. Teď prosím nediskutujme, slyšeli jsme odpovědi, udělejte si svůj názor, ale já na rozdíl od pana Trojana si myslím, že by se měl ještě vyjádřit i současný pan starosta, co se v této oblasti děje. Pane Pasere, co vy na to? Já budu v tomhle zcela konkrétní. Tam jsou dvě řešení, které se týkají k Dubči. Řešení dražší je od vaší strany, tam, kde máte prostřední cestu, pokračovat vlastně z hlediska, když je to od Dubče, tak by po levé straně té komunikace šel chodník, došel by k Rochytce, tam by byla pouze pěší lávka, chodník by potom pokračoval dál až na úroveň autobusové zastávky, kde autobusy přijíždí od Dubče. Tam by byl přechod, protože to je první místo, kde dopravně technicky ten přechod vychází. Levnější řešení je, že přechod pro chodce by se udělal za mostkem, už směrem, jakoby když vyjíždíte z Koloděj ven na Dubeč, tak tam by byl přechod. Toto řešení by zahrnovalo 2 semafory, jeden by byl z Koloděj před můstkem, druhý by byl od Dubče ještě v tom kopci, aby byl vidět, tak aby, a ty semafory by byly na tlačítko. To znamená, když tam kdokoliv z vás by přecházel, hodil by si červenou pro auta, v klidu by přešel. Toto řešení je mnohem jednodušší. Je to řešení, které preferujeme, že by méně zatížilo rozpočet hlavního města i nás, považujeme za dostatečně bezpečné. Co se týče Běchovic, tak tam ten chodník, když vyjíždíte na Běchovice, by šel nejdříve po pravé straně z Koloděj, jak je křižovatka u zrcadla, za ní by následoval přechod po zhruba 15 metrech s příčným prahem a dále by se šlo po levé straně až do lokality v Panenkách. Majetkoprávní situace je tam relativně složitá. Máme problém s jednou majitelkou toho pozemku, ale jsme schopni to technicky vyřešit. Tak. Děkuji, slyšeli jste 4 názory, 4 vize, jak by to mohlo vypadat po případném vítězství ve volbách. Je ještě nějaká ruka nad hlavou, nějaký dotaz, než přejdeme k poslednímu 4. kolu? Tak poprosím pana Holinku. Dobrý večer, mé jméno je Tomáš Holinka, bydlím v Panské zahradě. Mě pan starosta překvapil informací, že vlastně jsou v plánu nějaký 4 lokality pro výstavbu nějakého sportoviště. Já se chci zeptat, jestli nějaká priorita, prostě která ta lokalita je prostě prioritní, protože nemyslím si, že pro všechny 4 možnosti prostě nalezneme finance. A druhá věc je, jestli teda existuje nějaký prioritní řešení, tak v jakém je stádiu. Děkuju. Děkuju panu Holinkovi, konkrétně dotaz na pana Pasera. Stručná odpověď. Je to záležitostí teď vlastně tvorby nového územního plánu. Na němž závisí minimálně jedna z těch lokalit, a to je vlastně lokalita Dole u Hřiště. Jo, tam by tyto dole u Rybníka, využití této lokality je odvislé od toho, zda územní plán nový toto bude obsahovat. Je to součástí prostě i navrhovaných změn, takže tam by ta možnost byla, ale zatím se tam nic tvořit nedá v nejbližších letech. Zbývají 3 lokality a to je školní pozemek, kde je podán onen grant. Tam je potřeba si uvědomit, že to hřiště na školním pozemku, to víceúčelové, samozřejmě primárně má sloužit školním dětem, které dneska mají asfaltovou plochu, která už nevyhovuje. Nicméně s panem ředitelem jsme na tom dohodnutí z té Jeslavoj Koloděje, jsme na tom dohodnutí, že by existoval koexistenční model, kdyby to mohli používat vlastně pod hlavičkou té Jeslavoj Koloděje i občané Koloděj. Takže by to vlastně mohli používat v těch hodinách, kdy tam zrovna není
nejsou školní děti. A pak nám zbývá fotbalové hřiště, tam, jak už mí předřečníci řekli, to závisí hodně na odblokování řady těch sporů, tak aby vlastně mohlo začít fungovat i zázemí, což primárně jsou hlavně kabiny, šatny a sprchy, tak aby ti lidé mohli prostě po tom sportu se osprchovat a převléct si. Takže jestli se mám odpovědět zcela konkrétně, my v tomto směru nemáme danou prioritu. Tohle je otázkou nějaké diskuze po volbách, abychom si řekli, kterou z těch částí. Já jediný, co jsem se snažil, je vlastně předřešit všechny ty lokality, aby bylo jasné, co se kde dá udělat. A myslím, že to je věc, která by se po volbách měla začít diskutovat. Já děkuji, jestli stačí odpověď. Má ještě někdo dotaz k tomuto bloku? Prosím. Dobrý den, mé jméno je Bradáč, ulice Ježovická. Původně jsem nechtěl takhle konkrétně se ptát přímo, ale už tady zazněly konkrétní dotazy, takže se ptám taky. Jak jistě víte, jaké ulice v Lipách, tak vede do újezda z Koloděj a i ta část, co je jakoby v újezdě, tak je v katastru obce Koloděj. Plánuje se tam cyklostezka, vlastně ta stará Blatovská cesta, měla by tam mít cyklostezka na Rohožník. Teď dochází k tomu, že čas od času tam lidi to prostě rozjedou, tady jak je ta ulice v Lipách, jak je ta álej, a tam je to relativně nebezpečný, je tam dotáčka, budou se tam křížit cyklisti. Jestli uvažuje některých kandidátů o dopravně technickém řešení? Děkuji. Děkuji za otázku. Myslím, že je to otázka na vás, na všechny 4, takže paní Šoutová. Se k tomu zatím nemůžu odpovědět. Dobře. Nejsem s tím jako prostě seznámena, tak nevím. Rozumím. Hlavu do písku, ale jako nevím. Než slibovat nesmysly, je to lepší odpověď. Děkuju. Pan Kovář. Já jsem na tom jako paní Šultová. Prostě můžu říct, že vůbec jsem překvapený, jaký tam je problém. Že nevím, opravdu. Děkuji za odpověď. Pan Sedeke. Já tu lokalitu znám, protože bydlím kousek od tam tať, já jezdím tam tudy na kole právě na ten Rohožník. Ale přiznám se, že sice rozumím tomu, o čem mluvíte, a je pravdou, že tam auta teda jezdí hodně rychle, ale na druhou stranu to dopravně technické řešení spočívající v nějakém semaforu nebo v něčem takovém by bylo dost obtížný. A navíc se obávám, že bychom to museli koordinovat s újezdem. Takže pokud by více obyvatel té lokality to cítilo jako problém, tak určitě bychom se tím, pokud bychom seděli na radnici, zabývali, ale nechci říct, že v tuhle chvíli mám nápad, jak to řešit. Nejsem tak detailně seznámen, z jaký možnosti k tomu řešení tam jsou. Děkuju. A pan Paser? V Kolodějích jsme před několika lety na výzvu jedné naší kolegyně z zastupitelstva začali připravovat cyklogenerál. Ten pak následně teda spadl na mě. Takže konkrétní situace je taková, že máme připraveno zhruba 6 etap realizace těch cyklostezek. Nicméně, protože magistrát je pomalej, tak já jsem s některýma těma cestama začal vlastně už letos. Abych byl konkrétní s tou Blatovskou. Tuto sobotu, zhruba v 9 hodin, se tam sejdeme a tu Blatovskou alej, což je rovnoběžná s ulicí v Lipách, budeme čistit. Jak jste si už všimli, je tam teď sklopená jedna hromada drtě, já tam v sobotu přivezu ještě další, přivezeme malý bagr, rozhrneme to, srovnáme. To znamená, to bude funkční cyklistické propojení mezi újezdem a Kolodějemi. Chceme tam potom osadit prostřední sklápěcí kolík na zámek. Co se týče té jakoby cyklostezky hlavní na ulici v Lipách, tam si nemyslím, že se jedná o definitivní řešení. Právě ta Blatovská alej by do budoucna měla nahradit. V cyklogeneru hlavního města Prahy je s tím počítáno. Tam už prostě dále nebude cyklostezka v ulici v Lipách a nebude se navazovat na tu hlavní silnici v újezdě nad Lesy. Dobře, děkuji. Teď už nám ty dotazy trošku sklouzávají ke konkrétnostem, které nemají co až tak společnost s tím třetím kolem. Jestli vás mohu poprosit, nechte si další dotazy až na samotný závěr a pojďme na 4. kolo naší diskuze. V tom 4. kole se dozvíte, čemu se naši kandidáti doposud v Kolodějích věnovali a čemu se chtějí věnovat v budoucnu. V čem se tedy chtějí angažovat. Takže opět předávám slovo dámě, paní Šoutová. Tak já, jak jsem už v úvodu řekla, tak jsem zhruba se 30 let věnuji práci v Sokolu. Jako v různých funkcích.
v ekonomicích taky jsem byla předseda Slavoje a co se týká městské části, tak jsem byla předseda finančního výboru a v současné době jsem členka finančního a kontrolního výboru. A když někdo něco potřebuje, tak samozřejmě, když je to v mých silách, tak vždycky ráda poradím. A čemu bych se chtěla věnovat v budoucnu? Já bych se chtěla věnovat tomu, co máme v našem programu a budu mít velkou radost z toho, když se něco povede. Takže to je tak jednoduše řečeno. Já děkuji za vtipnou a stručnou odpověď a předávám slovo panu Kovářovi. Já se omlouvám. Já bych chtěl říct, že já patrně vtipnej nebudu, protože nevím jak, ale chtěl bych říct jenom jedinou věc, čemu bych se chtěl věnovat v budoucnost. Protože už jsem ve věku, kdy mi bude 70, tak rozumíte, můj 1 rok u vás jsou 3 roky. Takže já nevím, co mi dovolí zdravotní stav, co ne, ale v každém případě bych se chtěl věnovat takový ty sociální oblasti, protože si myslím, že tam by mě ještě síly stačily. A co jsem se doposud kolejí věnoval, tak patrně každý víte, že jsem dělal tady starostu, takže něco jsem tady za sebou zanechal. Nemyslím, že by to bylo devastující. Jo? Čili to je všechno, chlubit se nemá smysl. Děkuji panu Kovářovi a mikrofon putuje k panu Sedekemu. Já musím říct, že jsem se mimo jiné věnoval jedné věci a chlubit se jí taky nemohu, protože jsem nebyl úspěšný, která tady zaznívala ať už pod čarou nebo úplně otevřeně celou dobu, co tady sedíme. A když jsem se sem před 9 lety přistěhoval, tak Zbyňka jsem znal už dřív dokonce, tak jsem s překvapením zjistil, že jsou tady 2 party, které se nenávidějí způsobem, že mě to až překvapilo. A protože jsem člověk poměrně komunikativní, tak jsem se seznámil a můžu říct nějak navázal vztahy s oběma skupinama. S oběma skupinama jsem vycházel docela dobře a snažil jsem se ten konflikt nějakým způsobem urovnat nebo ty hroty olámat. Mluvil jsem o tom několikrát se Zbyňkem za ty leta, ale mluvil jsem o tom několikrát i s tou druhou stranou. Musím říct, že mě docela překvapilo, že mám dojem, že oni už ani nevědí, proč se hádají. Je to takový zvláštní, když do toho přijde člověk, který v tom nebyl nikdy do toho vtažen, vidí to zvenku. Docela jsem se i vyhýbal tomu, když mi jedna strana říkala, ty se s nima bavíš, a druhá strana mi říkala, hele, s ním nemluv, tak jsem vždycky říkal, do vašeho sporu v tomto smyslu mě netahejte. Ale bohužel musím říct, že přes moji veškerou snahu to nějakým způsobem narovnat se mi to nepodařilo. Takže to je věc, který jsem se věnoval a ne zrovna úspěšně, takže chlubit se nemůžu. Tomu, čemu bych se chtěl věnovat, o tom jsme se tady bavili podle mě celou dobu, o čem jsou programy, co jsou naše priority, to asi nemá cenu dál rozebírat. Děkuju, čas uplynul. A pan Paser? Moje priority byly školství, sport, obnova cyklostezek, vrácení života zpátky do parku Skála. Když to rozeberu trošku konkrétněji, tak víte, jaký boj jsem si tady prošel o tu novou školku. Jo, protože to není dneska korektní, kolegové tady nejsou, tak to nebudu dál komentovat. Slíbil jsem novou školní kuchyni, to se podařilo taky. Otevřeli jsme novou školní družinu. Je tam řada věcí, byly tam opravy, rekonstrukce k parku Skála. Před 3 lety jsme někde v Itálii viděli, jak vypadají přírodní parky ze dřeva. Tak jsme to dali prostě s pár lidma, s rodinou, s několika z vás, co tady sedějí dohromady. Obec to nestálo prakticky vůbec nic. Stejně jako ta obnova cyklostezek, tohle jsou věci, které mě baví. Řada z vás s tím pomáhá. Darina ví, kolik lidí přišlo na ty jednotlivé brigády, když jsme obnovili teď v létě školní zahradu. Tohle je komunitní způsob života. Tímhle způsobem je potřeba Koloděje dál rozvíjet. To je to, čemu jsme se věnovali, to je to, čemu se věnovat chci. Znovu nastartovat komunitní život. A taky bych se rád vrátil k práci komisí a výborů zastupitelstva. To tady fungovalo vždycky, až do posledního volebního období. Do té doby vždycky, když jsme měli odlišné názory, tak jsme si rozdělili práci a pracovali jsme. Toto zastupitelstvo minuta uplynula. Děkuju. Vážení přátelé, slyšeli jste 4 slíbená kola. Já bych chtěl lídrům, kteří se nebáli před vás předstoupit do jámy Lvové, před voliče,
Já bych jim chtěl poděkovat, ale nechci vás ochudit o to poslední slíbené, o tu poslední možnost, že se nyní můžete zeptat v podstatě na cokoliv a kohokoliv. Máte? Bych říct, tady není žádná... Mám to vyplý. Pardon, promiňte, já si myslím, že to tady není žádná Jáma Lvová. To je nesmírně decentně krásný prostředí. Já jsem Lev. Dobře, já taky. Tak teď zase vážně. Má někdo dotaz na kohokoliv z našich lídrů? Já to trošku odlehčím. Jelikož vyvíjenou a volejbal, těžko a nohejbal budou hrát a jsem u důchodce, tak nějaký ten zájezd navíc by se hodil. Nebo divadlo a tak dále, nejenom to. A když to ještě bude, tak budu pod drnem. Děkuji za hezkou tečku. Jinak vás mohu pozvat do naší školní tělocvičny, tam hrajeme Vybiku často. Můžete dělat kapitánku. Tak, předávám slovo panu Paserovi. Musím reagovat na to divadlo, protože já nevím, kdo z vás to ví, z několika z vás tady, co se dějí, to dohromady dáváme zhruba půl roku. Je stará myšlenka vrátit divadlo do Koloději. My bychom strašně rádi. Teď máme vlastně 2 lokality. Po volbách by se tím zastupitelstvo asi mělo začít zabývat. Obě jsou v parku Skála. Jedna je vlastně tam, kde dneska probíhají ta dětská kina. Za to se chtěl poděkovat fan Koloděje, vlastně Luce Horký a Jirkovi Fílovi. Takže jedno je dole, tam, kde je takový ten přírodní amfiteátr. Druhé místo je naopak nahoře, kde je takový ten kamenný kruh. Takže tady teď vedeme jako vášnivý diskuze o tom, kde to divadlo vlastně bude lepší. Ale jako ta snaha je veliká. To jsem vrátit. Děkuju. Pardon, mohl bych jenom do toho vstoupit. Já si myslím, že největším problémem bude sehnat ty protagonistky, to znamená milostnice a tak dále. Takže se přihlašte pak. Takže konkurs necháme na později, ale tady máme dotaz. Já se jmenuji Langerová a k tomu Cedeke tady říkal o dopravě, jo, o autobusech v Kolodějích. Já teda, jako to je můj největší tady problém, mě pálí v těch Kolodějích ta doprava, protože máte pravdu, že když třeba se jede z Újezda, tak to jako tam je rozpětí 5 minut mezi 303 a 269 a pak tam člověk čeká. A další problém teda, jak je možný, že třeba Dubeč si zařídí každou 4 hodinu autobus a v Kolodějích to prostě nejde. Teď jako já si myslím, já vím, že je těžký asi s Ropidem jako mluvit, ale prostě proč to nejde protáhnout z Dubče tu 111 do Koloděj? To by nebyl takový problém, je to otázka vlastně 3 kilometry tam, 3 kilometry zpátky a jako tady prostě po té 7 hodině nebo 8, jednou za hodinu, když jede 111, to je dost hrozný. A když někomu řeknu prostě z mých známých v Praze, že jsem z Prahy a jede to jednou k nám za hodinu a musím pospíchat na autobus, tak si myslí, že jsem se zbláznila. Nehledě na to, že noční autobus vůbec nejede do Dubče, jede noční, do Újezda jede noční. Teď jsem zjistila, do Kostelce nad Černými lesy jezdí noční autobus. Děkuji, já myslím, že jsme pochopili to problému a váš dotaz míří na pana Sedekeho. No, mě to je jedno, já mu předávám slovo. Na pana Pasera, protože děkuji. Vlastně... Že... Pardon, já si to zapnu. Já musím říct, že já tohleto, co vy říkáte, slyším už asi tak 2 roky, protože mám doma 2 dcery, z nich jedný je 18, jedný je 23 a ty tu dopravu užívají hodně. A protože vědí, že jsem veřejně aktivní, tak to mám na talíři poměrně často. Ten problém má 2 roviny. Jedna rovina je samozřejmě, jak optimalizovat ty harmonogramy tak, aby na sebe ty spoje různě navazovaly a tak dál. Ale jestli se mě ptáte, proč to v Kolodějích nejde a jinde to jde, když budeme hovořit úplně otevřeně, ono je to jednoduché. Za tím ředitelem Ropidu přijde celá řada starostů, který prostě jsou tady z těch městských částí. Ropid je organizace zřízená hlavním městem Prahou. A on nemůže vyhovět všem. To znamená, že on docela jednoduše a pragmaticky uvažuje podle hesla bližší košile než kabát. A snaží se vyhovět těm, o kterých ví, že mají prostě propojení na magistrát. A bohužel naše radnice v uplynulých letech nebyla propojená s magistrátem.
To znamená, nebylo tam, nebo zdejší starosta prostě tam obtížně mohl jít za nějakým svým stranickým kolegou, o kterým věděl, že ho zase podporuje uvnitř té strany a říct mu, tohle potřebuju, tohle pro ty koleje zapotřebí a tohle pro ně uděláš. Takže to je jeden z důvodů, a nebylo to jenom tady, já to znám i z jiných městských částí, tuhle diskuzi jsem vedl xkrát. A druhá věc je, já si nemyslím, že to je jenom tato lokalita. Mně třeba připadá úplně absurdní, že jezdí autobusy do Hájku, který jsou napojený na Háje a je problém je protáhnout do Kolodějů, aby jsme byli napojení i na C přímo a tímhletím směrem. Já poděkuji. Já myslím, že jste odpověděl. Já si myslím, že ta otázka ale nebyla mířená správně. Já si myslím, že pan Sedeke zatím v současné době na radnici moc předvést nemohl. A ten dotaz spíš by měl mířit na ty, kteří za to mohou. Dejme slovo panu místostarostovi a pak panu starostovi. Abych se ohradil, pan moderátor zde není od toho, aby komentoval názory jednotlivých lídrů. Promiňte, pane moderátore, toto není vaše parketa a vaše pozice. Děkuji za výtku, beru na vědomí, omlouvám se. Pan místostarosta. Můžu do toho, jo? Já bych sem chtěl říct jednu věc, víte, mluvím na vás, jo, hlavně. Když já jsem sem pozval pracovníky z Ropedu, tak ty přinesli stopky a začalo to. Začalo mi měřit, kolik tam jede lidí. Já jsem byl rád, když tam byli 2 nebo 3. A oni jenom takhle těma stopkama mi to říkali. A říkali, co tomu říkáte. Já jsem říkal, patrně někde byla výluka nebo něco takového. Oni říkali, ne, my už jsme si to několikrát, rozumíte, změřili, kolik tady je, čili to je nevytížený, to je k ničemu a tak dále. Pak bych vám chtěl říct ještě jednu věc. Máme tady pana Augustu, který je takový ten motor, který to hlídá a který nám tady pomáhá. Dělá všechno, co může, rozumíte, a já se furt domnívám, že s tou potencí, kterou já jsem měl a kadencí slov a podobně, tak jsem byl vždycky šťastný, že neřekl, hele, tak my vám to zařízneme a byli tady mi v autobus mít. Já se, rozumíte, vidím, kdy, rozumíte, kolik je tam lidí, říkám si, zase nikdo. Jo, tak asi takhle. Já to prožívám tímhle způsobem. Já děkuju panu Kovářovi. A jak to vypadá v současné době z pohledu pana starosty? Toho, co si říkáte, jsme si vědomí. S tím Ropidem probíhá optimalizační snaha nejpozději jednou za 2 roky. Já jsem naposledy jednal s Ropidem ještě za účasti v městě Praze. Martin Sedeke má pravdu, když říká, že je výhodou, když ten starosta v tomto směru se může opřít o nějaké stranické zázemí na magistrátě. To samozřejmě výhodou je. Z druhé strany to není samospasitelné a nefunguje to vždycky. V momentě, kdy ten Ropid má takzvaná tvrdá data a Ropid je v Kolodějích má, tak jediné, co my vždycky pod čarou od Ropidu slyšíme, buďte rádi, že vám ty spoje naopak nerušíme. Protože kdyby jsme vyšli z těch tabulkových počtů, to je to, o čem hovoří pan Kovář, kolik lidí reálně při některých těch časech z toho autobusu leze, tak ten Ropid říká, my bychom vám ty autobusy měli proškrtat a ty intervaly prodloužit, protože oni mají zase nějakou povinnost, aby všechny ty linky, které zabezpečují, oni vlastně neustále balancují. Ropid balancuje mezi 2 věcma. První z nich je vlastně obsloužení té lokality, ale druhý z nich je ekonomika a vytížení té linky. A pak, když jim z těch autobusů opravdu lezou 2 nebo 3 lidi, tak bez ohledu prostě na cokoliv, pro ně to je silně ztrátová záležitost. Takže to vyvažování je velmi těžký. Návaznost spojů je taky velmi těžká. Věřte, že se tomu věnujeme a že ten stav, který tady je dneska, není otázkou toho, že by někdo na něco kašlal, ale je to takové umění možného. Ale samozřejmě věnovat se budeme i dál. Děkuji panu Plaserovi a ještě doplnění od pana Sedeke. Poslední reakce. No ono možná ty autobusy jsou prázdný právě, protože jedou 3 těsně za sebou. Protože pak ty lidi sebere ten první a ty další 2 jsou prázdný. No. Tak jsou prázdný všechny, jo? Takže víme, jaké jsou rozpětí mezi autobusy, tak ještě poslední připomínka. Kratičkej doplněk. Já jsem zapomněl, byste jmenovala Kostelec nad Černými lesy. To je ale úplně jinak veliké sídlo. To je poměrně velké město a je tam vlastně obsloužitelnost po té hlavní silnici 1. řádu. Co se týče Dubče,
tak Dubeč je zhruba 4násobně nebo 4,5násobně větší než Koloděje. A na tom to záleží, kam až ta 111 zajíždí. Oni tohleto mají opravdu prostě dobře změřené. Technicky by samozřejmě nebyl žádný problém, aby se měli, ale je to právě důkaz toho, že na většině těch navazujících autobusů pak jedou opravdu ti 2-3 lidé. To je ten důvod. My bychom si to samozřejmě museli zajistit jedině své pomocí, ale na to chybí v rozpočtu peníze. Takže děkuji za poměrně podrobnou vysvětlující tady odpověď. Pojďme k dalšímu dotazu. Je-li nějaký? Že teď si připravíme ve škole před písemkou. Určitě z vás nechci lámat nějakou otázku, pokud není, ale přece jenom. Jirman Lukáš, dobrý den, Kolodě. U Floriána ulice. Trošku to ticho prolomím, i když to není priorita, ale zeptám se, co vy v rámci svých programů plánujete dělat s tou skálou. Zmiňováno bylo divadlo několik let. Teď tam je možná nebezpečno chodit, tak jenom nějakou zpětnou vazbu, co s tím hodláte dělat. Dobrá, takže slyšeli jsme otázku, co budeme dělat se skálou, pánové Adámo. Pan Kovář. Já se strašně omlouvám, jak je to nebezpečný. Musíte mě nějak navést, já jsem těžkopádnej. V čem je to těžký nebo nebezpečný, nerozumím. Pokud půjdete nahoru na ten pláce, kde se chystá nějaký ten amfiteátr, tak tam jsou jisté kameny v určitém úhlu, které mohou být nebezpečné. Tím jsem myslel to nebezpečné. Jo, rozumím. Jo. Děkuji za doplnění, prosím odpověď. Já bych vám mohl říct jednu věc. Já jsem naprosto překvapený a neumím tu situaci pochopit. Je v tom, že ty děti ze školy se nejradši hrajou tam, nikde jinde. Ty učitelky jsou nadšený, jak ty děti přináší a tak dále. Pochopitelně musím vám říct, že se modlím, říkám si, jestli ten šutr vydrží nebo ne. Takže občas tam dotáhnu někoho, kdo tomu rozumí a on říká, ano, je to pevný. Jinak vám na to neumím odpovědět. Myslíte jako využití toho prostoru? Ne, já vám rozumím. Tam jsou dva směry. Jeden by z toho chtěl mít, že by se to vybetonovalo a bylo by tam takový hřiště nebo nějaký posyp. Pak je tam ten umělecko-estetický, který, já se omlouvám, mě se líbí, je to, jak to tam je, ale říkám jednu věc, ty děti si tam hrajou. Ta nebezpečnost je tam zvláštním způsobem, tam patří, jo? Ale je to nešťastný, ale zároveň on se tam nikdo nikdy nezranil, tak já tomu nerozumím, jo? Tak já se omlouvám, jestli vám to stačí takhle, tak, ale je to upřímný ode mě zase. Slyšeli jsme názor pana místostarosty, chce reagovat pan Sedeke? Nebo pan starosta? Já budu upřímný, já jsem tam byl, ale nikdy jsem si tohle nevšiml. Takže já vám na tohle nejsem schopen odpovědět. Jestli jsou ty kameny nebezpečný nebo nejsou, říkám, byl jsem tam, nepřipadalo mi to tak, ale netvrdím, že nemáte pravdu, to samozřejmě možný je. Pokud by existoval nějaký posudek, který by říkal, že ty kameny skutečně hrozí zřícení, pak je zapotřebí je zabezpečit. Za mě osobně, ale musím říct, mě to tak nikdy nepřipadalo. To využití tam, kde já souhlasím s panem starostou, že zapotřebí najít nějaké místo optimální, které bude sloužit tomu, o čem jsme se tady bavili. Nejsem si úplně jistý, že všechny ty lokality jsou vhodné, protože jedna z jejich nepříjemností je, že je doprovází večer hluk. Ve chvíli, kdy uděláme takovýhle místo a začnou se tam scházet večer lidi, tak ty lidi, co bydlejí okolo, tak ty většinou vždycky nadávají. A zrovna z tohohle pohledu by tohle připadá docela vhodný místo. Dobře, děkuji za názor a slovo pana Pasera. Já mám trošku na to odlišný názor než Zdeněk Kovář. Ona tam je ještě jedna možná varianta a to je kromě teda vybetonování a nechávání toho současného stavu je vlastně srovnat to. To znamená doplnit to buď jiným, anebo stejným typem kamene, aby to bylo opravdu rovné. Protože pak, když by se tam třeba mělo hrát něco večer nebo za umělé osvětlení, tak ten současný stav je nevyhovující. Ta naše představa byla taková, že vlastně ten kruh, který je kolem, se pak dá osadit takzvaným jako dřevěným týkovým sezením na 2 schodech s nějakým decentním podsvětlením, který by se používalo pouze při těch akcích a vlastně by to vytvořilo jakýsi přírodní amfiteátr. Má to výhody, má to nevýhody. My na tom nejsme zdaleka jakoby při té diskuzi shodlí. Jde o to, že nevýhoda je, že tam nahoře na kopci je hodně větrno.
Jo, takže to zase, a taky ten, co jste tady hovořili, ten možný neklid. Takže z těchto dvou důvodů se zase jeví vhodnější udělat to divadlo prostě jenom dole, na tom plácku, kde bývají ty kina a kde vlastně ten svah vytváří také jakési přírodní možnost sezení. Jinak k životu na té skále, tam kromě toho, že už to dneska slouží jako venkovní posilovna, každý rok tam bývají ty triatlony Krákoduch, jsou tam ty dětský dny čarodějnice, tak právě ještě to divadlo by mohlo jako doplnit tuto mozaiku a myslím, že už je to docela dost aktivit. Tak já děkuju, na schvál jsem nechali trošku delší čas, aby myšlenka doplynula a ještě teda pan Kovář. Telegraficky jenom, prosím nás, když náhodou tam bude nějaká akce, tak je to tak, že my oni ani nevíme, my jsme tam kdysi, nám tam vtrhla Eva Farná, natočila si tam šot a zmizela, že jo? Takže já nikdy nevím, kdo tam bude, kdo tam nebude, jestli tam třeba bude nějaká romská nějaká skupina, která tam bude hrát kamore, tak já jsem ztracen a nevím, co s tím, že jo. Tak děkuji za pochopení. Dobře, tak já myslím, že na toto by možná měl zareagovat pan starosta. Já jsem potřeboval doplnit, teď jsem si uvědomil, jestli si chcete udělat představu, jak ta věc vlastně může vypadat v praxi, tak kdy to je Darino? Zítra? Zítra na té skále večer už za tmy bude ohňová show, jako z bubny a ohni. Tak se tam v kolik je to hodin? V 8:30. Jo, takže to je vlastně první taková zkušební akce, jaká atmosféra vlastně na té skále bude. Takže jestli vás to zajímá, tak si to přijďte vyzkoušet v praxi zítra. Tak, tolik odpověď na dotaz ke skále. Tak ještě máme někdo zvědavý dotaz, něco vás trápí, zajímá, pan Trojan? Tak já se především omluvím vás, vám všem, co jste tady v sále, že asi možná zdržuju. Měl bych jeden, nebo možná takový 2 dotazy. Kdysi dávno, v dobách minulých, starou se víci znají, jsme se tady scházeli přímo tady v tomto sále na zábavách. Já jsem přišel s manželkou, tady jsem ji přidal mezi kamarády a tancoval jsem s ostatníma. Takže všechny jsem znal, a když se dneska rozhlídnu, moc je to tak půl na půl. Takže to je o té kultuře a o tom společenském životě v Kolodějích. A ten druhý dotaz. No, já se přiznám, že jsem ten první dotaz nepochopil. Chcete tady víc akcí tohoto zaměření? Proč tady třeba takhle nefunguje, jako to bývávalo před nějakým časem? Dobře, nechme odpovědět, pak dostanete slovo na druhý dotaz. Ano? Takže, pánové, dámo, kdo z vás bude odpovídat? Mně se líbilo tvrzení tady Zdeňka, že myslím, jestli se nemýlím, že tady předá manželku, ale to se mi nikdy nepodařilo, ale patrně ta důvěra, to je fantastický. To byly doby, teda to vám řeknu. Pojďme trošku konkrétněji. Pan Sedeke. Já musím říct, že neumím na vaši otázku odpovědět, protože nevím, proč to není. Ale máte pravdu, že většina městských částí pořádá plesy a já se domnívám, že je škoda, když tady máme takovýhle sál, aby prostě radnice jednou za rok ten ples nepořádala. Takže za sebe musím říct, že bude to mít určitě podporu. Ale nevím, jestli jste sledoval, jak se měnil počet obyvatel Kolodějů za posledních 10 let. Já jsem si schválně koukal do statistického ústavu, prostě, kde ty data nějaký jsou. A samozřejmě Koloděje se hodně za těch 10 let zvedly. To znamená, tady je obrovské množství lidí, kteří se sem přistěhovali a bohužel řada z nich ráno odjede a večer přijede a tím to končí. Takže já pléduju nejenom za tohle, jak si jednou za rok udělat ples, ale za to skutečně nějakým způsobem ten komunitní život posilovat a vtáhnout tyhle ty lidi, kteří jsou tady noví, do svého života v té obci. Ano, děkuju, v tom jsme asi zajedno. A pan Paser? Tady v minulosti fungovala strašná spousta společenských a komunitních akcí, přestože Koloděje byly 2x, 3x menší, než jsou dneska. Ten důvod není v tomhle, ten důvod je vlastně v tom, jestli vůbec umíme v nějakých věcech držet pohromadě. To není jenom o plesech. Když se nepotkáváme venku na tom, co děláme dohromady, tak pak spolu ani nechceme večer prostě trávit nějaký čas. Já prostě musím říct, že a tohle jsem teda neplánoval, ale budu úplně konkrétní. To, že tady jízdárna dlouhou dobu nefungovala, je záležitostí jednoho konkrétního člověka, který se o to hodně zasloužil, že nefungovala. A zároveň musím říct, že je záležitostí zase jedné konkrétní dámy, že dneska funguje. Takže já myslím, že jestli
někdo by měl hovořit o tom, co se tady dneska děje, tak je to ta dáma, která se o všechny tyhle ty akce v posledních letech stará. Já jsem viděl, že se tam hlásíš za Dolůzko, jestli k tomu můžeš něco říct. Paní Horká se hlásila, takže... Já jsem akorát chtěla odpovědět tady panu Tránovi, že akce dějou, nás tady nějak byl tak ty akce se tady dějou. Myslím, že těch plesů je tady hafet, jsou tady 4 až 5 plesů do roka, což si myslím, že jako za půl roku nebo za tu zimu je dost. To, jestli vy o tom nevíte, tak je možná chyba toho, že nečtete letáky, anebo že nečtete plakáty, nebo tak, nebo se nám možná nelíbí náš myslivecký ples, nebo rybářský ples. Je to asi spíš jenom o tom, že nejste pořádně informovaný. Já bych prosil trošku milejší tón. Ano, pardon, to možná si to mikrofonu špatný tón. Já tak blbě mluvím pořád. Takže akcí tady dělá Hafec a myslím, že se snažíme ty kina tady dělat, děláme dětský dny, děláme fakt toho hodně, akorát jste neinformovaný, myslím si. Děkuji, paní Horké. A předávám teda mikrofon panu Trojanovi ještě na ten druhý dotaz. Já jsem nedal. Ten druhý dotaz. Já samozřejmě, pane inženýre, vím, kolik tady vyrostlo baráků, nevím, kolik tady přibylo obyvatel přesně. Bydlím tady dost dlouho. O těch akcí, abych odpověděl vám, taky vím, ale... Pane Trojane, k tomu druhému dotazu, prosím, tlačí náš čas. Jo, tak pardon. Ten druhý dotaz by zněl asi tak, jak se stavíte k dalšímu rozšiřování obce, co se týče výstavby. Děkuji za dotaz. Myslím rodinných domků, protože tady neodpovídá infrastruktura a tak dále. Děkuji. A prosíte od všech lídrů, ano, odpověď? Nebo konkrétně na někoho? Od všech. Takže opět paní Šoutová. Tak já si myslím, že je tady nějak, to jsme se dověděli minule, že je tady nějaký stop, že se kolodě zatím nebudou rozšiřovat, že se jedině budou vlastně zarovnávat prostě podle toho územního plánu, jak je, a že se tady zatím s žádným nějakou masivní výstavou nepočítá. Jo? Takže že tady ještě jsou teda volné parcely a ty nejsou zastavené. Ale jinak já tady opravdu o tom zatím nevím. Děkuji paní Šoutové. Pan Kovář. Já jsem takový, když jsem na plaveninách, tak jsem staromilec a nechci, aby už se zvětšovaly kolodě. Nejradši by byli, jsme se uzavřeli tady a byli v dusnu. Ale nicméně můžu říct tady jednu věc, že mě jsou takhle sympatické, jak jsou, a nechtěl bych se rozšiřovat. Už ne. Děkuju. A můžu vám ještě říct jednu věc, že se na mě chystal developer, který chtěl tady postavit 460 baráků. Tak jsem se pokřižoval, vykřikl jsem nějaké nesrozumitelné slovo, on odešel, že jo. Zaplať pán Bůh, pan Sedeke. No, to je docela složitá otázka. Jestli se ptáte na můj soukromý, subjektivní názor, tak já také nejsem žádným velkým příznivcem rozšiřování kolodějů. Mně se strašně líbí, jak se tady relativně dobře podařilo skloubit charakter starý a nový zástavby, a nějaká masivní zástavba je něco, co mně se nelíbí. Jestli se ovšem ptáte na realitu, v které budeme žít, tak současná situace je taková, že územní plán, který platí do roku 2020, neumožňuje žádnou dramatickou zástavbu, protože vlastně to, kde smíte a nesmíte stavět, vám určuje právě tento dokument. Dá se najít na webových stránkách Magistrátu hlavního města Prahy. Jenomže magistrát ví, že územní plán se bude muset změnit, už se měl změnit v roce 2012, pouze novelou zákona se to podařilo prodloužit, takže v tuto chvíli jsou na stole 2 dokumenty. Jeden dokument se jmenuje Koncept územního plánu, což je to, co bylo zpracovávané ještě za starého primátora před Hudečkem, který říkal, jakým způsobem by se měla Praha rozšiřovat, a samozřejmě se to týkalo i kolodějů. Tam již určité rozvojové prochy byly, fungovalo to tak, že každá městská část mohla k tomu, jak se má ten územní plán měnit, poslat své připomínky, a bylo na příslušných institucích magistrátu, zda ty připomínky zapracuje nebo nezapracuje v takzvaném dohodovacím řízení. To, co teď leží na stole, se nazývá metropolitní územní plán. To je vize pana primátora Hudečka. To není moc zpracovaný, ale jeho vize je úplně jiná a trošku souvisí, pro nás docela nebezpečná, trošku souvisí s tím, jak na tom v Kolodějích jsme.
Já to vemu velmi rychle, ale pokud chcete pochopit tu problematiku, tak ty územní plochy se v principu rozdělují do 4 základních pásem. Jedno jsou pásma, kde se... Pane Sedeke, je mi líto, měl jste na to minutu, tohle je mi líto, hodně dlouhou přednášku. Tahle otázka je hodně složitá a jenom teda chci závěrem říct, že se obávám, že pokud se tady všichni nedohodneme a pokud tady skutečně v této věci všichni nebudeme spolupracovat, tak se té zástavby tady bohužel dočkáme, i když já osobně jsem její odpůrce. Děkuji. Co vaše hnutí s tím? Jak se k tomu staví? To bylo všechno. Naše hnutí, jestli myslíte politickou stranu naší, tak naše politická strana se k tomu staví negativně, protože my jsme nebyli příznivci metropolitního územního plánu, ale toho konceptu a v tom konceptu je to hodně omezený. Takže ODS je proti výstavbě. Děkuju a předám slovo panu Pasarovi. Maličko jiný názor. My považujeme metropolitní plán za dobrý koncept a pracujeme už zhruba půl roku intenzivně na tom, aby jsme překlopili ten návrh konceptu, o němž hovořil Martin, do toho metropolitního plánu, aniž by došlo k rozšíření rozvojových území Koloděj. To je první věc. Druhá věc. Ti z vás, co tady žijou dlouho a sledují naší práci, tak vědí, že já jsem v roce 2007 dokončil přípravu takzvaného lesního prstence kolem Koloděj. To je prstenec, který vlastně začíná dole u Rokytky směrem na Běchovice, obíhá celé Koloděje a bude končit u Skály. Tento prstenec je projednán s hlavním městem Prahou, byl součástí návrhu konceptu nového územního plánu a je navržen i jako součást metropolitního plánu. Pokud toto tam zůstane, tak tam bude les a prostě není možné, aby se Koloděje do budoucna nekontrolovatelně rozšiřovaly a zároveň není možné, aby nás srostly zvenčí nějaká další jiná vesnice. Tohle je naše alfa omega, obranný lesní prstenec, mě z toho vítá. Perfektně, já děkuju za odpověď. Poslední glosa pana Sedeke. Já to nechci rozebírat, ale s tímhle musím kategoricky nesouhlasit. Ten metropolitní územní plán umožní brutální zástavbu Kolodějů a pokud chcete, pošlete mi dotaz a já vám písemně vysvětlím proč. Je to velmi nebezpečná věc pro nás. Dobře, ještě možná by mělo zaznít, pane Sedeke, kam mohou vaši voliči poslat ten dotaz? Buď to na martin.gem@volný.cz anebo když si dají ODS Praha Kolodě, tak jim tam vyběhne taky e-mail. Děkuju. Takže, vážení přátelé, je tady jeden jediný člověk, který může říct a dost. A to jsem já. Takže já myslím, že chtěl bych poděkovat našim lídrům. Chci poděkovat vám za to, že jste přišli. Chci vám popřát šťastnou ruku při volbách do našeho zastupitelstva. Udělali jste si názor, slyšeli jste názory jednotlivých lídrů, bohužel jste neslyšeli názory všech, i to je určitý postoj k věci a uvidíme, jak dopadnou volby. Děkuju za pozornost a hezký večer přeju.